skóre určitě mohlo být ještě daleko výraznější. Spoustu šancí jsme nedali. Přiznám se, že samozřejmě to trošku mrzí, že těch gólů nedáme víc, ale stejně jako na podzim jsme z domácího gólmana Chroboka udělali muže zápasu, který chytil podle mě zase 5 tutových gólů, takže je to jako škoda, ale tak 5 střelených gólů venku bereme a 5-1 určitě super, že jsme vyhráli. Tak oni mají teď asi hodně hráčů zraněných, vykartovaných, takže asi úplně nebyli v tom nejsilnějším složení, ale i tak prostě si myslím, že jsme se s tím fakt poradili dobře a navázali jsme na ty předchozí výkony a vždycky jako výhra zvenku je prostě cená, takže jsem rád, že jsme to zvládli. No, popravdě si nevybavím, kdybychom udělali v zápase tolik jako nevynucených chyb, ale naštěstí dneska domácí moc jako nás až tak jako nedostali do úzkých, že by to využili, ale dneska to byl opravdu takový zápas blbec, nevím, jestli to bylo tím, že jsme hráli netradičně v neděli, ale prostě strašně nám to uskakovalo a přitom tady ten trávník je jako kvalitní, dobrý, ale prostě nám to nelepilo a takový zápas někdy jsou, tak bylo to možná cennější, že jsme dali 5 gólů a třeba se nám to vrátí v těch dalších zápasech. No, tak pořád se na to asi chci koukat pozitivně, že se těch šancí vytvoříme hodně a jako musím říct, že jsem spokojený s tím, že jako do té koncovky kluci chodí. Myslím, že bychom tam mohli občas vymyslet i nějaké řešení, které je trošku nějaký jako netradiční, než jenom přijít a trefit golmana, ale jako dobrý je, že ty šance máme, náběhy tam jsou, v tom je to jako všechno v pořádku a tak třeba to přijde i v těch příštích utkáních. No. No, myslím si, že důležitý bylo, že jsme dali brzo gól, pak jsme se chytnuli, nemohli jsme se to úplně zvyknout na terén, ale myslím si, že jsme dali na 2-0 do šatny a pak jsme v klidu v druhé půli dali 2 rychlý gól a bylo rozhodnuto. Přímě netuším, čím to bylo, myslím si, že terén byl dobře připravený, takže jestli třeba nějaká nekoncentrace, posilnění nějakých situací, ale jinak si myslím, že terén byl velice dobrý. Já si myslím, že asi větší klid v nějakých určitých situacích. Golman na to, že udělal v první minutě chybu, tak pak zachytal a podržel od nějakého většího debaklu. A jak říkám, no, větší klid v těch šancích a proměňovat to. Bylo to úplně jednoduché, ale včera to bylo za mě těžší než dneska a dneska se mi hrálo docela dobře.